Takže momentálně je 12:30 ráno, je 6.8.2026 a já sedím ve svém pokoji tady v apartmánu, který mám tady pronajatý od práce, tady v Norsku, na jihu Norska. A je to crazy, jak se to všechno mění, je to crazy, jak prostě ten čas letí, prostě je to šílený. A prostě já jsem nahrával video, je to asi tak měsíc zpátky, 3 týdny zpátky, ale potom, co jsem vlastně chtěl udělat druhý video, tak jsem se poradil nohu, nemohl jsem chodit, potřeboval jsem to rozchodit, protože jsem potřeboval chodit do práce. Nakonec se to povedlo, úspěšně jsem se vrátil, moje noha už je naprosto v pořádku a je to všechno tak, jak má být. A tady to video nahrávám z toho důvodu, že vlastně ne vždycky se všechno povede na první pokus, ne vždycky prostě se povede všechno tak, jak si ten člověk představuje, že se to má povíst, ale nikdy se to tak nepovede. A nastaly komplikace v podobě toho, ty komplikace se vyřešily a já teď konečně se můžu vrátit k mému původnímu plánu, který byl takovej, že budu makat. Budu makat na tom, abych byl silný psychicky, fyzicky, abych kompletně změnil všechno, co jsem doteďka měl. Jako už to prakticky dělám. Prostě jsem v Norsku, jsem tady prostě už 3. měsíc, za měsíc budu ve Švédsku a pak pojedu do Kodaně a z Kodaně domů. A čekají nás velký plány, další rok bude naprosto crazy, bude mi 19 a musím se hodně věcí udát. Takže já tady to video nebudu prodlužovat, tohle je takový informativní video, proč teďka dlouho nevycházely videa, protože jsem měl poraněnou nohu a nemohl jsem chodit, takže jsem nemohl makat. A já jsem potřeboval nutně pracovat, takže jsem prostě pracoval, ale práce mi skončila, už mám teďka jenom pár dní, už mám třeba tak 10 směn a pak bude čas na to konečně dobývat svět, protože s poraněnou nohou, když se těžko chodí, to se dělá velmi těžko. Takže tak, já jdu tady to video nahrát a prostě cíl je takovej, že tady ta cesta bude crazy, ale už ji konečně můžu udělat, protože když jsem nahrával to video, byl jsem z toho mega smutnej, hrozně smutnej, protože ten pocit, když jsem si poranil nohu a měl jsem jako zakrvácenou nohu kompletně, já jsem nemohl chodit. Bylo to hrozně těžký, bolelo to při každém kroku, ale teďka jsem zpátky. I'm back. And I'm ready to conquer a fucking world, man. I'm ready. Let's do it. OK, jdu tohle video nahrát, půjdu spát, půjdu se tady ještě dát sprchu, vyčistím zuby, protože hygiena je základ a jdeme spát, zítra mám volno, respektive dneska, jak už je po půlnoci a jdeme dobít svět. Držte mi palce. Let's go.